Ještě před začátkem videa bych vám chtěl lidi říct, že mám momentálně nový dostupný merch v Robloxu. Je to momentálně nový vánoční svetr a bude dostupný do konce února, takže bejt váma ho beru do té doby, než je, protože bude dostupný přece jenom 2 měsíce. Takže asi tak, užijte si videjko a nezapomeňte na něj. Takže asi tak a užijte si videjko. Čusy, já jsem Joshu Videjka a dneska je další videjko z Robloxu. Dneska se lidi společně podíváme na Shrink Ray Simulator, protože dneska máme tady ten simulátor, který jsem našel už tak trošičku asi před 2 týdny a říkal jsem si, že bychom mohl konečně natočit. Tady ten simulátor je v podstatě o tom, že my tady budeme zmenšovat určitý věci, které tady máme před sebou. Že tady vidíte, máte tady úplně šíleně obří věci. A když mu tady to kliknete, tak tady tím vaší tohoto vaší pistolkou můžete ty věci zmenšit na úplně 5 atomy a v podstatě se vám to přidá krásně do backpacku a jo, vy potom to můžete prodat, prostě klasika, jako je zase backpack simulator, ale abych se přiznal, musím říct, že to vypadá celkem zajímavě, takže já jsem si říkal, hej, zkusíme to natočit. Takže asi tak, lidi, doufám, že se vám bude video líbit, pokud to like a když tady bude třeba dejme tomu nějakých těch 600 likeů pro toto video, bude to vážně úžasný a jo, já budu spokojený, protože to bude super. Nicméně, koukám, že teda kopačák mi předtím předal, dal jenom jeden atom, teď mi to předalo 8 atomů. Možná to bylo kvůli tomu, že tam vedle mě byl nějaký ten cápek, no nevadí. OK, v pohodě, můžeme tady krásně sbírat tady tyhle ty kaktusy obří a za chvilku je samozřejmě půjdeme prodat. No nicméně, abychom si ještě jak to funguje, tak potom si samozřejmě můžeme kupovat jako lepší backpack. Když budeme mít větší backpack, tak více těch atomů se nám vejde samozřejmě do toho backpacku. Řekl jsem to dobře, teďko nevím. My jsme teďko tady máme teda questík jsme měli, takže já jsem si ho odkliknul a získali jsme 150 coinů. Oh, docela fajnové, takový docela fajn, hej. No, my za chviličku si teda asi půjdeme teda i ten backpack teda jako asi prodat, nebo prostě aby jsme prodali ty atomy, co máme v něm. A uvidíme, kolik dostaneme peněz. Myslím si, že jenom $75 nebo coinů, ale to vůbec jako nevadí přece jenom. Samozřejmě si potom tady můžeme kupovat i pety, taková ta klasika, že jo? Pety si tady samozřejmě můžete kupovat. No a uvidíme, jak to dopadne. Když jsme tamhle koukáme, jestli se dostali do Candyland, do druhé zóny, tak potřebujeme momentálně teda 1000 coinů, což ono to podle mě tak jako těžký zase jako ani nebude, si myslím. Ale uvidíme, jaký to v podstatě, jak rychle nám to bude jako trvat, než získáme těch 1000 coinů jako sami. Ne pomocí těch questů, že jo? Ty questy nám hodně jako přidají peněz, což je docela fajn, co si budem na ten začátek určitě. No ale uvidíme co potom jak a dál, že jo, takže poslední teda item, můžeme to potom mít instantně teda prodat a uvidíme co a jak potom, jestli si koupíme teda nějakou novou věc nebo ne, nebo jestli si koupíme třeba tady nějaký ten, nějakýho toho peta. Takže hele, můžeme se portnout na začátek, teď to můžeme krásně prodat, díky moc, tak já jsem dostal víc peněz. Nějakých 225, krásou, paráda. Toto je za 200 coinů, Pizza Shrinker, který mi teda dá, bude, tak, který to bude teda zmenšovat už rychleji, což je docela fajn. A za 1000 je tady potom takovejhle balónkovej, ok. Tak za těch 200 coinů si koupíme tenhle ten a backpack si můžeme samozřejmě koupit teda, ne, nemůžeme, to je za 500, tak nevadí. Ale aspoň máme teda lepší, počkej, já jsem si to neekvipnul, že jo, taky dement, že jo. Počkej, upgrade. Equip a máme to, paráda. Tyjo, vypadá dobře takováhle pizzová, takovýhle pizzový shrinker. Za 100 coinů si můžeme koupit nějaký partikly, jo. OK. No za 50, tak počkej, tak si koupíme tohleto, skvěle, co tam teďko se vylosuje. Uvidíme, co to bude, uvidíme, co to bude, lidi. Cloudy, OK. Proč ne? Nevím, jestli to je rare nebo není rare, já nevím, ale počkej, partikly, máme white a toto nám bude dát přidávat 0,1 coinů. To je docela fajn, hej, to, proč ne, hej, beru. A co ty peti, ty stojí, jej, to je za robuxy, 100 000 a 300 coinů stojí první pet, takže bychom si ho teoreticky za chviličku mohli taky koupit, ale já bych spíš bral, abychom si potom koupili nějaký ten upgrade toho baťušku. Teda musím říct, že to teda zmenšuje daleko rychleji, což je docela fajn. A myslím si, že jsme získali i více těch atomů. Teda možná to je kvůli tomu partiku, teďko jsme získali dokonce 12. To je docela hustý. To je docela hustý, získali jsme teďko 12 atomů, předtím jsme dostávali 8, jo. Možná je to taky kvůli tomuhle, teďko jsme dostali 10 zase, jo, takže to je taky celkem zvláštní. Hele,
tohoto můžeme krásně vzít. Získali jsme teda další peníze, což je docela taky fajn. Já si myslím, že dneska se do toho Candyledu úplně krásně dostane. Musím říct, že ten simulátor celkem baví. Vypadá celkem fajn. Vypadá celkem fajn, takovej oddechovej, že nemusíte v podstatě nějak extra jako nic hrotit, tam prostě klikáte a ono se vám to takhle krásně zmenšuje. A vlastně nemusíte dělat vůbec nic, že jo. Hele, prodáme to a koupíme si teda větší backpack, takže za 500 si koupíme tenhle ten, do toho equipní. Další je za 1000 coinů taky, okej. A můžeme si teda koupit zase nějaký ty další partikly, takže dronu taky teďko rovnou zkusíme. Uvidíme, co dostaneme zase z těch partiklů, třeba to bude co rare, jo. Pokud to bude rare, tak nevím, co je blue. Ukažte mi, je blue lepší, nebo to bude beam, jasně. To je zase něco jinýho, to tam přidává 0, toto bude 0,15 jako zase, takže to je common a tady ten partikl byl taky common, ok, ten základní, no nevadí. No, co se dá jako dělat, že jo. Jdeme schválně vyzkoušet teďku ten beam, na to jsem osobně docela dost zvědavý, teda... Možná mi to fakt vydává víc peněz, ty kráso, nebo... Nevím, jestli mi to přidává víc atomů, ale tady nahoře můžete vidět, že mi to teda vydává fakt víc peněz, mám tam krát 3,75, takže fakt budeme dostat možná asi i více peněz. To bude hodně hustý, lidi. Na to se docela těším, teďko dostáváme jenom 9 atomů. Hej, tak tohoto mi vysvětlete, toto teda reálně třeba jako nechápu, teď jsem dostal se 10. Je docela jako takový zvláštní, ale hele, je to v pohodě, je to v klidu, prostě doma si teďku budeme takhle krásně zmenšovat všechny možné věci a hlavně důležitý je na tom to, že máme teďko 500-kovej teda backpack, protože z toho 500-kovýho backpacku právě potom dostaneme strašný ranec peněz. A myslím si, že potom, až já mu teda prodám právě ty věci z toho backpacku, tak na 100% budeme mít dostatek peněz na to, aby jsme si mohli teda, aby jsme se mohli dostat do další zóny. Já si myslím, že na 100%. Na 100% budeme mít dostatek peněz, aby jsme mohli do další zóny. Tak, to můžeš taky vzít. Parádička. Jaký fakt jako jednoduchý simulátor, který je úplně takový celkem jako chillovej, musím říct, že mně se fakt líbí. Fakt se mi líbí. A... Možná z něho natočíme i potom nějaký jako další ještě pokračování, ještě uvidíme, no. Prostě fakt je takový chill, nemusíte nic hrotit, jo, ne jak u nějakých jiných simulátorů, chápeme se. Fakt je to takový jednoduchý, takže tohleto, děkuji. Přemýšlím ještě nad tím, že možná tady za chviličku prodám možná ty věci, co jsme teďko nabrali. Takže si možná koupím lepší ještě tu pistolku, že si možná koupíme nějakou lepší, protože mi přijde, že to je strašně pomalý, jakoby, že, jak to říct, prostě, aby to bylo rychlejší, prostě bych potřeboval něco, no. A nebo se spíš možná ušetříme tu 1000 a půjdeme do toho Candylandu, to možná bude ještě lepší, no. To by možná mohlo být ještě lepší, no. Ok, takhle, tak já potom o tom asi to dáme to půjdu prodat. Tak, prodej to, kolik budeš mít peněz. Máme, wow, ok, máme 1300, takže my si rovnou můžeme teď jít do Candylandu, takže půjdeme do Candylandu, tam budeme dostávat více peněz a bude to jednodušší. Jsem o toho docela jako osobně zvědavej, takže já tady úplně se s tou mojí postavou jak dement, ty kráso. Jdeme se tam teď kouknout do toho Candylandu, takže boom. Yes, chci to koupit a už se nám to krásně odemklo, tady už máme takovýhle bombony. Jo, a musím říct, že nám to teda trvá teda strašně moc, abych se přiznal. Tamhle je golden chesta, takže tu golden chestu tu si určitě na 100% teďko jdeme claimnout, protože jestli z toho dostaneme peníze, tak to bude paráda a budeme moci něco hezky upgradenout. Takže ukaž, 3000 jsme dostali, no tak parádička, jdeme momentálně, je jasně, že já můžu jenom takhle sem a jinak se portnout nikam už nemůžu, jo. To si děláte legraci, že já musím takhle celý tohoto takhle projít zase dál, Ježíš Maria. To je pěkně na prd. Hele, jdeme si koupit teda lepší teda tu pistolku, ať to bude rychlejší všechno. A uvidíme co a jak dál. Hele, to stojí za 1000, to je za Robuxy a pak je za 75 000. Aha, dobře, takže za 1000, equipni si to. A barel rovnou vezmem. Mohli bychom, rovnou jsem ho equipnul. A můžeme si rovnou teda vzít asi i nějaký ty pety. Takže si koupíme nějaký ty pety, to je za 10 000, tady máme za 300, takže otevři to. Uvidíme, co z toho dostaneme. Ovečku, ok, nevím, kolik potom můžu mít petu auto, to jakoby najednou equipnutých. Jo, pejska jsme dostali.
A ještě jednoho peta můžu mít, takže vezmu si ještě jednoho peta. Ať to máme všechno hotový, že jo? Tiger? Počkej, nebo to... Jo, to je Tiger, Uncommon. Common a Common. Dobrý, no tak aspoň něco máme, hej. A co je tady to za 50? Ještě si otevřem tohleto. Máme 400 ještě lidi, jo, otevřem to. Otevřem to a uvidíme, co dostaneme. Hele, Ember jsme dostali, OK. A 39 atomů, OK. Mě by reálně zajímalo, co ten Ember, jako jestli je lepší nebo není. Není, on to je taky prostě partikl, nic víc, takže to otevřeme ještě jedno. Uvidíme, co z toho ještě dostaneme. Prosím, něco lepšího, ale popcorn! No, tak nic, a tak máme aspoň tu červenou, takže ten beam červený, ten... Oh, a ten máš 0,35, protože je uncommon. To je docela fajn, takže ten si instantně vezmem. A co tady bude dále? Prosím, něco dobrýho. 8-bit fire, oh. To možná bude lepší. Ukaž to, 8-bit. Ne, to je furt jedno a to samý. Furt jedno a to samý. Ještě jednou, lidi, máme ještě na to, nebo ještě máme peníze ještě na to, abychom to koupili ještě jednou. A co to tentokrát? O, tamhle stará, ty kraso, no, nevadí. Ukaž, kolik mi dává teda ta zelená. 0,2 a já mám 0,35, no tak to nic. Takže to si teďko necháme tak, jak to máme a naposledy, pojď. Zas ten Ember. Tak nic lidi, nemůžeme si koupit něco lepšího, bohužel. Jdeme dál, jdeme teda teďko sbírat teda nějaký ty candysky, koupíme si nějaký teda, no, nějaký ty věci si tady nabereme, nějaký ty cukrátka a uvidíme, jaký to bude, hele, 20 za sekundu, jo, bychom měli automaticky brát, hele, ovoj, takhle ty, i ty peti to berou. No tak to je hodně dobré. To je hodně dobré, to jsem třeba nečekal, že i ty peti to takhle budou brát, protože s těma petama je to daleko jednodušší, že jo. To jsem si ty pety měl koupit už předtím. No nevadí, to s těma petama je to teda daleko větší sranda, teda abych se přiznal. To je fakt jako teďku daleko lepší. Fakt je to lepší hned. A tím pádem potom budete mít úplně totálně plný backpack za chviličku, což je jaký fajn. Tak šup. Tohoto všechno můžeme krásně udělat. Ty krása úplně na pohodu. Šup, toto taky vezmi. A jdu další quest mám hotovej. Own level 5 pet, aha. OK. Takže to jsme si jaký sebrali. Kolik potřebujeme? 60 táců potřebujeme momentálně. Aby jsme se teda dostali do další zóny. Což je teda Winter Wonderland, což je momentálně teda nějaká ledová zóna. Dobrý, tak v podstatě tam bychom se teda možná mohli kouknout třeba někdy příště. Uvidíme ještě jak to dopadne, ale jo, to je docela fajn, hej, abych se přiznal. Hele, já už mi za chvilku úplný backpack, ty kráso, tady s tím, tady v té zóně se to docela dobře rychle plní, což je docela fajnový. To se mi celkem líbí. Aspoň to nebude nějaký, jako, tady nějaká zdržovačka, víte co, prostě. Tak, ještě tohoto vem. A máme to plný, yes. Tak, spavni se tady, já bohužel teda se nemůžu prostě portnout ještě jako dál, což to jako fakt jako reálně nechápu. Ale, počkej, když dám sell, automaticky mi to hodí na sell, mám 10 000 lidí. Oh yeah, máme 10 000 lidí, takže si jdeme koupit větší backpack. Za 5 táců, equipni si ho, děkuji ti. A rovnou si můžeme, ještě mám 6 táců, takže si možná, no nemůžeme si nic moc koupit. Což je docela dost na prd, že si nemůžeme nic moc koupit, ale můžeme si ty za 10 000 ten ty peti. To je škoda. Škoda, že ty peti jsou. Počkej, já jsem si neekvipnul ten baťoch. Nebo ekvipnul. Počkej, sell. Ekvipnul jsem ten baťoch? Mám ho ekvipnuté a mě se nepřehodili ty. Vidíte to? Tady mám furt 2,5 tisíce. To celkem reálně teďko nechápu, proč se mi to nepřehodilo. No uvidíme lidi. To se mi celkem jako nelíbí. Jo dobrý, už se to přehodilo. Už jsem se lekl lidi, protože mi to přišlo fakt reálně jako divný, že furt jako mám neustále tam jenom těch 2,5 tisíce. To by se mi jako moc nelíbilo, kdyby jsme neustále měli jenom 2,5 tisíce přece jenom. OK, tak zatím v pohodě. Teďko už máme teda koukám, že level 8 peta.
se to dostaneme potom za chviličku nějaký další penízky, což je docela fajn. Ale no, měčku bude reálně hrozně moc dlouho trvat, než tomu tajčku dosáhneme těch 10 táců. Že mu to bere, dement. Jdepe na prd. Tak, vezmi to. Super. Jeden questík hotovej. Parádička. A no, možná bych ty atomy mohl za chviličku jít prodat. Za tohle to v podstatě dostaneme těch 10 táců zase znova, podle mě. Což v podstatě se dá krásně využít na nějakýho toho novýho peta. To by mohlo být hodně dobré. O, z této jde rychle, což je docela fajn. Možná reálně, o, bych možná mohl využít na ten questík, že bych možná mohl jít do té základní zóny a tam zmenšovat ty věci všechny kolem sebe, že jo. Že by to bylo strašně hrozně rychlý, ale v podstatě já bych z toho dostal minimum peněz, což je úplně to tady naprt, nebo minimum těch atomů, že jo. Což je úplně zbytečný, jako tam takhle chodit. Hele, tohoto máme questík hotovej další, on to se sebral, dement. Hrozný. Tohleto, děkuji. To jsi mi to sebral, chápu, no, prostě hamoun. Nemůže si jít prostě po něčem jiným, že jo? Hruza a děs, tohleto tady. Hele, tak budeme mít, až budeme mít 5000 lidí, tak půjdeme teda do to prodat. A mohli bychom si teda koupit nějakýho teda novýho peta, ještě, hele, už mám 5 táců. Tak ještě tady tyhle ty 3, jo. Tak, tohleto. A tohleto. Tak, parádička, jdem to prodat, kolik jsme dostali. 32 tisíc máme. Wow. Tak to reálně celkem jako čubem. Hele, collect, super, další questíky. Backpack si tím pádem můžeme koupit, podle mě, za 30 tisíc je větší backpack, ale to je mi úplně totálně zbytečný. Proč to mám kupovat, když mu tady ty backpacky vůbec nevyužívám, jako ani je naplním, že jo. Takže hele, za 10 tisíc teda koupíme teda Uncommon Egg. Uvidíme, jakýho dostaneme z toho peta, nějakýho podle mě lepšího. Ok, včeličku máme. Co to bude dál? Ukaž to. Rebita, jasný. A když to bude kráva, tak by to mělo být rérový, ale krávu podle mě nedostaneme. Dalšího rebita. Ok. Takže to bychom měli. Takže počkej. My si to teda můžeme krásně equipnout. 6 a 0,1. No jak jsou větší levely, tak mi to dává víc ty kráso, ale no já si to stejně jako vezmu asi tohle. Protože jsou lepší potom ve finále, potom prostě budou lepší, že jo. Unequip a unequip, takže tohle equipnu. To je tak common ty kráso, no tak já si chci vzít ty rabbity. Berem ty rabbity prostě instantně. A rovnou můžeme zase tady zase. Ty kráso, to je rychlý jak sviň. To je rychlý jak sviň, ty kráso. Viděli jste to? To je úplně šílený. To je úplně šílený, lidi. To se mi ale líbí. Ok, lidi, já myslím, že tady můžeme krásně ukončit. Doufám, že se vám videjku líbilo, pokud ho určitě like. A samozřejmě, jak jsem říkal, že pokud byste chtěli, tak můžeme natočit z toho tady minihry další nějaký další díly, takže asi tak. Takže jo, my se uvidíme někdy příště. A zatím se mějte. Tak zatím čus.